Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. And that you could, for example, have the power... Pustá země je modernistické veledílo, které vlastně definovalo poezii 20. století. Minimálně angloamerickou, ale její vliv je daleko širší a daleko důsažnější. V české poezii najdeme spoustu básníků, kteří Eliotovi vděčí za hodně, od Jiřího Koláře po, já nevím, básníky dodnes žijící a dodnes působící. A jaksi byla škoda, a to je jedním z důvodů nového vydání, že český překlad nebyl českým scénářům k dispozici. Naposledy vyšel před 20 lety překlad Zdeňka Hrona, který, myslím, nepatří k těm nejpovedenějším, a předtím leta letoucí nebylo nic, a jak si tu knihu bylo třeba udělat znova. Jedním z důvodů, proč, nebo jedním jaksi z podpůrných argumentů, proč vydávat Pustou zemi právě teď, je z té výročí vydání, které oslavíme 16. října 2022. Ale samozřejmě ta kniha by měla být prostě na trhu, protože to je jeden z takových těch úhelných kamenů evropské literatury, evropské vzdělanosti, moderní poezie a šíření moderní kultury. Ta knižka je věnována Ezru Poundovi a ještě s přípisem Il Milio Fabro, takže jako tomu lepšímu řemeslníkovi. Což je možná trochu potěuchla, ale zároveň je v tom opravdu hluboký obdiv, který Eliot k Poundovi choval. A je to zcela fascinující představa, když si představíte ty dva mistry poezie své doby, ty dva opravdu mimořádné tvůrce, jak sedí nad něčím takovým, z čeho pak vyleze Pustá země, sedí nad tisíci veršovým rukopisem, nebo respektive Pound nad ním sedí a seškrtá ho na víc než půlku. Prostě zcela nemilosrdně vyhází verše, které považuje za nehodné takhle dobrého díla, jakým by podle jeho představ mohla být Pustá země. A zároveň, když je pak vidíme, protože ten rukopis původní je dnes k dispozici, tak vidíme, že to jsou prostě dobré verše, že by pro jiného básníka to, co u Eliota bylo podle Pounda dno, byl naprostý vrchol. Každopádně po Poundově redakci, kterou Eliot ku podivu přijal beze zbytku, což je fascinující, protože mu musel teda nesmírně důvěřovat, asi z dobrých důvodů, tak zbylo z Eliotova daleko rozsáhlejšího rukopisu nějakých 433 veršů, které se od té doby takhle vydávají. Je to prostě tenká knížečka vlastně, není to dlouhé dílo, ale je to tenká knížečka natolik koncentrovaná a že to je opravdu jak nějaký diamant, že prostě v té intenzitě těch jednotlivých veršů je obsaženo tolik, co je u jiných autorů obsaženo prostě v celém 20-svazkovém díle.